Palubní deník, vězní čas 48254,3, první zápis na nové Enterprise 1701D2, která byla vytvořena jako provizorní náhrada za zničenou Enterprise D. Původně měla být určena kapitánce Selekové, avšak nakonec ji ze záhadných důvodů dali mě. Já se mnou mluvit, kapitáne. Adolfe, jak jistě víte, na korelaci se s vámi budeme muset na čas rozloučit. Je to jen rok, pane. Dlouhá doba, Worfe. Ne, tak prokvím, to uteče rychle, pane. Uteče rychle, myslíte? No, doufejme. Doufám taky. A jaký je váš podrobný plán na Korale 3? Budu sloužit na stanici Chatkiret, pane. Chatkiret, ano, to víme, ale co budete dělat? Nevím přesně, byl to rozkaz od flotily. Zřejmě technický inženýr. Tak to vypadá, že se budeme muset rozloučit. Nejsem rozloučený, vyloučený, pane. Dobrá, uděláme to jako formalitu, ale těšíte se, pověste. Pane, nevím, já nemám takovéhle pocity. Takže, než dorazíme na Korale 3, běžte si odpočinout. Děkuji, pane, ale budeme mít ctí strávit poslední pár minut na mozku. Tak dobře. Palubní deník, dodatek. Opouštíme planetu Korale 3 a chystáme se letět na základnu 377, jak zněl rozkaz od hvězdné flotily. Poličíku, Jensenová, naberte kurz na hvězdnou základnu 377. Hyperrychlost 7. Start. Ano, pane. Vyrazíme na hvězdnu základnu 377. Za 5 dní, 20 hodin a 17 minut, pane. Děkuji, poručíku. Pane, proč letíme zrovna 377? Velitel, a skončíte službu, stavte si u mě v kajutě. Přišel jsem, jak jste si ptal, kapitáne. Jistě. Ptal jste se, proč letíme na základnu 377? Ano, pane. Já vám to řeknu. Základna 377 je velmi blízko u podivného ukazu periodicky opakujícího se každý týden. A až tam přijedeme, bude se opakovat opět? Správně, Rekre, a mě to nedá, abych to neprozkoumal. No, ale co od toho očekáváte? Nevím, ale rád bych to prozkoumal a rád bych tam jel. To byl rozkaz od flotily? Částečně, velitel základny 377 je můj starý známý Bill Connor. Bill Connor? Znáte ho? Studovali jsme spolu, je to už dávno, ale rád ho vidím. Ano, od vás jistě také. No, určitě sem přinese trošku oživení. Jistě, počítači, za jak dlouho dorazíme na hvězdnou základnu 377? Za 5 dní 12 hodin. Kapitáne, za jak dlouho se objeví ten ukaz? Přibližně za 6 dní, ale jestli chcete svým kolegům na mozku říct si o svoj jde, tak jim to řekněte, ale víc než jsem vám tady řekl, nevím ani já, ale vím, že to musí být něco vážného, jinak by mě Bill Connor nežádal o pomoc. Žádal vás výslovně o pomoc? Rekr, já jsem složil s Billem přes 10 let na Stargazeru a já znám jeho povahu. On by mě nikdy přímo nepožádal o pomoc, ale tohle bylo právě nepřímo. A myslíte si, že se nám stalo něco vážného? To nevím, ale vím, že něco potřebuje, jinak by nevolal. A jak vám dále vědět? Velitel Bill Connor má jisté styky s vedením vězné flotily a tak dal rozkaz, aby se Enterprise zastavil na základnu 377, ale nejpozději do 10 dnů. Takže tehdy se ale ještě dělali poslední úpravy na Enterprise, a tak když to technici dodělali, letěli jsme na Korelu 3, tam jsme vysadili poručík na Worfa a letěli na hvězdnou základnu 377. A víc nevíte? Nevím, opravdu víc. Počítači, volací frekvenci na základnu 377. Nic se neděje. Počítači, proč se nemůže spojit se základnou? V přenosu se nevyskytl žádný problém. Na základně nikdo není přítomen. Co se chce stalo? To teda opravdu neřeším. Asi jak budeme u pana Musty. Kučelstová, přidejte na hyperrychlost 8,9, stávající kurz. Rozumím, hyper 8,9, kurz na základnu 377. Počítači, za jak dlouho budeme u touhle rychlosti stávající na základně? Za 4 dny, 14 hodin. Sakru, ale jestli se něco stalo, tak to už jim nebudeme moct pomoct. Počítači, Kučelstová, přidejte ještě na hyperrychlost 9,8. Ano, pane. Laforge volá kapitána. Slyším. Jsme na doraz, pane. Jdu na můstek. Ale stále to ještě přes 4 dny cesty. Nezdávejte to, Rekre. Lidé mohou kritické situaci vydržet i déle. Ale co je to za kritickou situaci, když počítače funguje a nikdo tam není?
Mohou být se všichni mrtví, nebo je tam někdo, kdo jim zakazuje mluvit do éteru. A víš, že přijedeme a čeká na nás. A neměli bychom se té základně spíš vyhnout? Tate, nedejte na své emoce, možná tam nikdo není. A krom toho, máme rozkaz od hvězdné flotily, aby jsme tam letěli. Souhlasím, musíme přece vědět, co se tam stalo. Rajke, máte velení, kdyby se něco dělo, volejte mě. Řízení přepnout na můstek. Dáte, zkuste se ještě jednou spojit se základnou. Kód základny 377 přijat. A v terminologii 20. a 21. století by řekl telefon vyzvání. Na sondování jsme ještě příliš daleko. Dáte, kdy byla přijata nebo odeslána poslední zpráva na stanici 377? Před 10 dny a 12 hodinami byla odeslána poslední zpráva. Žádost o naši návštěvu, pane. O pomoc, dáte. Rozumím, pane. Po ročíku Johnsonová nahlédněte do staničních deníků základny 377. Provedu, pane. Posledních několik záznamů je v naší databázi. Přehrajte mi posledních 5. Ano, pane, tady jsou. Staniční deník, dodatek, velitel byl Konor. Právě jsem dokončil inspekci hlavních staničních trysek pro případ nutného odsunutí stanice na odvrácenou stranu měsíce. Nevím, co si mám o těch stále se zvětšujících úkazech myslet. Zajímavé, přehrajte mi další, začíná to být doopravdy interesantní. Kapitáne, myslím, že byste měl přijít asi na můstek. Rozumím, už jdu. První už jsme přehráli a mluví se tam o jakémsi nebezpečí jistých úkazů mimozemské civilizace nejspíš. Johnsonová, přehrajte další. Ano, pane. Staniční lékařský deník doktorka Pulaska. Rychle se šířící epidemie nejde nějak zvládnout. Jestli na nic nepřijdu, bude to katastrofa pro celou stanici. Staniční deník velitel byl Konore. Rychle se šířící epidemie začíná mít nebezpečné dopady na chod stanice. Už polovinu lidí hospitalizovali s nevylečitelnou chorobou, o které nemá doktorka ani ponění, jak vznikla a jak by se dala léčit. Vyslal jsem také naši průzkumnou loď Phobos, aby prozkoumala ten úkaz, zmizela však nenávratně. Staniční deník velitel přepravy Archanděl Fox. Už v téhle chvíli pracuje na tomto pracovišti o 2/3 méně lidí, než by mělo. Jestli velitel Konor něco nepodnikne, všichni tu zemřeme. Staniční deník, poručík Neil Alvin Custo. Onemocněl i velitel Konor a tak je na mě, aby dělal rozhodnutí. To, co jsme objevili, se nesmí prozatím dostat z této stanice ven. Velitel si přál, abych přes velení vězné flotily přikázal Enterprise, aby jsem přijela, a tak jsem odeslal zprávu. Snad nám Picard se svými zkušenostmi pomůže. Počkejte, něco se děje! Co je to? Vypadá to jako... Ne! Pomoc! Dělejte něco! Trysky zpětný chod na plný výkon! A k sakru, co to je? Pomoc! Co se tam k sakru stalo? Musíme zjistit. Zřejmě někdo napadl. Asi ano, ale to nezjistíme dříve, než tam doletíme, takže Rajka, máte opět. Ano, kapitáne. Počítači, prosil bych orchestrální podklad pod Rachmaninovou skladební koncert číslo 2. Jistě. Spustit. Počítači, zastav hru. Jde vám to
skvěle, kapitáne. Ale už to není to, co dřív. Můžu poslouchat? Ale klidně. Já vám zahraju, znáte například klingonského skladatele ze 22. století Chorima Korima? Neznáte? A jeho skladbu Chápši, Chléha Boha? Ne. Tak dobře, já vám kousek zahraju. A nebo znáte skladatele Jana Rybáře ze Bronislava Tomanova? Ano, znáte. Má dobré skladby, líbí se vám. Ano, perfektní skladba. Ano, 20. století Česká republika tuším. Ano. Já vám kousek zahraju jeho klavírní sonáty, ale ne, už si to moc dobře nepamatuju, takže když tam budu hrát nějaké chyby, tak mě omluvte. Já vám zahraju kousek třetí věty, ano? Civilizace jsou daleko výš nad naše chápání. Dáno, byste se odpočinout, jestli je vám špatně. To je dobrý, já to zvládnu. Veliteli, základna 377, je v dosahu našich senzorů. Date, zpomalte na nejvyšší možnou impulzní rychlost. Měním své původní rozhodnutí. Postavejte, Rajke. Zřejmě jste v jakém si časoprostorovém tunelu. Nic nedělejte. Doufáme, že se dostaneme ven. Pane, vypadá to, že vylítáme ven. Loď je opět plně funkční a letíme původní rychlostí. Johnsona, zjistěte, kde se nacházíme a co to bylo za tunel. Kapitáne, já tomu nerozumím. Kapitáne, tady stojí, že jsme miliony světelných let vzdálení od základny 377. Co jste to říkal, pane Rajke? Jestli se mohu sednout. Jistě, vemte místo. Děkuju. No, to byl teda pěkný tunel. Ale co budeme dělat? Otočte loď na svou řadnici, odkud jsme vyletěli z tunelu. Ale pane, počítači neukazují žádné abnormality v širokém okolí. Udělej to, co jsem vám řekl, pane Date. Kapitáne? Ano, poručíku? Počítače neukazují systémový výpadek za posledních několik minut, jak jsme toho byli svědky. Neukazují výpadek. A navíc skenery nezaregistrovaly žádný průlet vězným tunelem. No, tak to asi nebude přírodní úkaz. Poručíku Johnsona, udělejte dálkový průzkum a chci podrobné hlášení. Ano, pane. Pane Date, naberte kurz na hvězdnou základnu 377, hyperrychlost 4. Ale pane, tam doletíme za 3 miliony let. No, ale jedno kam letíme, že jo? Tak ať jsme aspoň blíž k domovu.
Možná bychom to mohli spíš prozkoumat dál od našeho domova. Tady zřejmě ještě nikdo z lidí nebyl, pane. Ale tohle to je lidská psychologická záležitost, proč lidi neradí domů. A k tomu spoléháme na značnou dávku štěstí. Ovšem šance, že se dostaneme domů, je mizivá. Dáte, ovšem jiná možnost tu není a proto na ní musíme spoléhat. Takže svolávám poradu za 10 minut v konferenční místnosti. Palubní deník, dodatek. Po poradě s vyššími důstojníky jsem se rozhodl nabrat kurz k Zemi a při té příležitosti prozkoumat sousední hvězdní systém. Pane, jsme u třetí planety systému. Standardní orbitu poručí Kočensnová. Ano, pane. Pane Daté, prosím, prozkoumejte skenery planetu. Třída M, rozsáhlá fauna i flora, žádné známky vyspělého života. Stav planety se rovná stavu Země před několika miliony lety. Poručíku Johnsonová, zjistěte odsud stav všech planet systému a dejte mi vědět. Veliteli z bývalých 19 planet je mrtvých. Třída M je pouze tato. Co to může být? To teda nevím. Zavolám Laforge. Zavolíte Laforge. Laforge. Vypněte to. Pane Laforge, podívejte se nám, co se děje. Zprávo pokusy k nám blíží cizí loď. Identifikujte ji. Žádný známý ty. Ani Borgové? Ne, pane, v našem registru není zaznamenáno. Tak mám moc děkuji, pane Laforge, že můžete jít zpátky do stavu. Pane Daté, jak je velká ta loď? To je pěkně velká loď. Dobře, poručíku Johnstová, vysuňte štíty, aktivujte všechny torpéda a zbraně a komunikační frekvenci. Ano, pane. Tady je kapitán Jean-Luc z federální lodi Enterprise. S kým mluvím? Střílejí, pane! Pane, obrací se a odlétávají pryč. A vypadatači fotonová torpéda letu loď rychle. Vypadá to, že loď nebyla nějak poškozená. Dobrá, taky nechte odletět. Rajke, sestavte minimální výsadek, podíváme se na to planetu. Tak myslíte, že tam něco najdeme? Zcela určitě, poradkyně. Od té doby, co jsme přiletěli na tuto planetu, cítím přítomnost celého vědomí. A necítím přítomnost konkrétních bytostí. To samé jsem cítila při příletu této lodi. Dobře, já vám říkám, odpověď je na té planetě. Picarde. Jdeme. Co zvířata? Zvířata by tady mělo být jiná, že? Můžeme asi překvapit u nás. Registruji podivný kovu. Jak podivný, Jordy? Neznámý materiál. Jak to, že ho nezachytili senzory? Přejmě je nějak materiál. Dejme si pozor, jestliže je to inteligentní bytost, mohlo by nám to dělat problém. Máte pravdu. Podrobnějším průzkumu jsou ty jste ovšem od normální. Že nechtějí zůstat skvělým. Pane, jsou tu všude kolem nás! Vy a vaše hvězdná flotila! Co jste za? Jsme Aquasiané! Dáte? Hledám. Je proskoumaná NASA. Nevíme o ní skoro nic. Víme, že žijí v Gamma kvadrantu, ale nevěděli jsme, že žijí ještě někde jinde. Znáte nás, tak nedělejte, že ne. Jste vinni. Smím se zeptat, co jsme provedli? Dělejte, že nic nevíte. Na třech planetách tohoto hvězdného systému byl život. Byli jsme tam my, Aquasiané. To, co vás zasáhlo na oběžné dráze, nebyla zbraň, ale skener, který nám pomohl k tomu, aby jsme se dozvěděli všechno, co víme o vás. Známe lepší způsob pomsty, než smrt pro vás. Naschledanou! Co se děje? Rajke, hlášení, co se děje? Tak Aquasiané a chtějí se nám pomstit. A proč veliteli? Když jsme zničili tři planety, kapitáne. Tady se děje něco velice moc divného, pane Daté? Jak to vypadá? Veliteli, vklouzli jsme do jakéhosi tunelu, je podobný tomu prvnímu. Dobře, snažte se udržet kurz, pane Daté.
ven z toho tunelu. Skvělé, kde se nacházíme? Kapitáne, jsme blízko u země. Země? Proč u země? Stávající rychlostí dorazíme k zemi asi za 15 minut. Dobrá, zkoumáte na hyperrychlost 1,1. Ano, pane. Kapitáne, nechápu to. Skenery ukazují odlišný povrch země, než je nám znám. Vytvořili to snad Aquasiany? Ne, pane. Podle stylu staveb, počtu obyvatel a hustoty osídlení se nacházíme na konci 20. století. Nechápu, jak se to mohlo stát. Cože? Nemohli jste se zmýlit? Ne, pane. Ty počty jsou správné. Pane Date, nesnižujte na pocitelnou rychlost, naberte kurz na obrácenou stranu měsíce. Ano, kapitáne. Pane Date, stacionární orbitu ve výšce 2000 km. Ano, pane. Hned vám řeknu, proč jsem to udělal. Lidé 20. století se nesmí dozvědět, že jsme tady, jinak by byla změněna historie a to nesmíme dopustit. Rozumím. Co tady budeme dělat? Co budeme dělat? Řeknu vám, co budeme dělat. My se na Zemi pravděpodobně nevypravíme. Nebude to bezpodmínečně nutné. Takže sraz za 10 minut v konferenční místnosti. Jsme tu proto, abychom vyřešili tuto naléhavou situaci. Přijímám každý i zdánlivě hloupý návrh. Můj návrh zřejmě nebude hloupý, mohli bychom nabrat kurz na základnu 377, tedy tam, kde bude za 300 let stát a doufat, že proletíme tím tunelem. Mizivá šance. Všiml jsem si, že při každém průletu tunelem se snižuje hladina dilithia, ale ještě všechno funguje správně. Kdyby nastavil dilithiové deflektory na maximální možné vychýlení, mohli bychom vyvolat otevření brány pro naší loď. Bylo by to možné, ale myslím, že bychom to mohli učinit při cestě na základnu 377. Udělejte to, pane Alfordi. Ano, pane. Poličku Jansnova, naberte kurz na místo, kde bude stát základna 377. Na můj povel! Kapitáne, mám tu problém. A co jdeš, Rady? Víte, jak jsem vám říkal o tom úbytku dilithia. Problém je v tom, že dilithium se stále rozkládá a já to nemůžu stabilizovat. Časoprostorové deformace depolarizovat dilithium. Proutí se mi dilithiové přemostění deflektorového kompaktního zadržovacího pole antihmoty pro přímou infiltraci do hyperjádra. Hrozí, že budu muset zavřít reaktor. Dělejte, co umíte, Jordy. Proč jako zůstává ruším rozkaz, nikam neletíme, zůstáváme tady. Co budeme dělat, čekat tady na smrt? Kdybychom se vydali na cestu, mohli bychom explodovat. Ale měli bychom aspoň šanci. Kapitáne, nedá se nic dělat, musím zavřít reaktor. Přemostění i deflektor neudrží průchod antihmoty vstřikovači, které nelze odizolovat bez utvoření nového kompaktního zadržovacího pole, co má za následek úplné zastavení reaktoru antihmoty. Po zprovoznění náhradního reaktoru musím vytvořit umělé pole o minimální síle 23 kochranů. Proveďte. Maximální energie, kterou získám z náhradního reaktoru, je 42 kochranů. Dobrá, uvedeme loď do třetího krizového stavu s minimální spotřebou. Tento reaktor vydrží asi 3 měsíce, potom dojde k oslabení životně důležitých systémů. To se nestane. Doufejme. Mluví pán kapitán. Zpráva pro celou posádku. Musíme uvést to do třetího krizového stavu, protože výkon nesmí přesáhnout 42 kokrejnů. Takže světla stumte na polovičku, jste pouze v přídili 3KS a topte maximálně na 424 Iristaku. A zakazuji vám všechny energeticky náročné činnosti a přísně zakazuji všechny simulace. Takže doufejme, že to přežijeme všichni na zdraví. Vykáv konec. Co budeme dělat, kapitáne? Mám jistý návrh. Pane Laforči, už jste hotov? Ano, pane. Dobrá, tak přijďte ke mně do pracovny. Jistě. O jaký nápad jde? No, jediné, co, na co jistě nemůžeme čekat, je, že nás zachrání Aquasiany. Kapitáne? Sedněte si. Jordy? Myslíte, že by bylo možné vyrobit lithium a dilithium? Ano, kapitáne, ale to je dost náročné energeticky. A kde chcete sehnat lithium?
Je to jenom jedna možnost. Kapitánův deník dodatek. Vzhledem k nedostatku dilithia nemáme jinou možnost, než se stoupit na zemi 20. století a co nejrychleji vyhledat lithium, aby pak z něj pan LaForge vytvořil dilithium pro naše hypermotory. Kvůli nedostatku energie a maskování musíme letět raketoplánem. Máme štěstí, měsíce jednoho náš raketoplán nikdo neuvidí. Dobře, veliteli. Výsadek na zem povedu já. Budete se mnou vy a poručík dat, který se už připravuje ve své kajutě. Takže poručíku Johnstona máte velení, dokud se nevrátíme ze země. A vy, poradkyně Troji, vy tady budete sedět místo poručíka data. Takže, poručíku. Mezitím můžeme podrobně probrat plán. Date, na kterou části země přistaneme? Moment. Myslím, že nad Evropou, pane. Evropa, miluju Evropu. Projel jsem všechno ve 24. století, ale rád bych se podíval do Prahy ve 20. století. Když jsem tam byl naposledy, ubytoval jsem se v jedném hotelu Galaxie ze 23. století, bylo to tam docela pěkné. Souhlasím, v Praze jsem ještě nebyl. Za poslední dva roky jsem byl na dovolené pouze pětkrát. Z toho dvakrát doma, jednou na Klingonu, na Sancile 4, v hvězdném systému Geodes a potom v New Yorku na Zemi. A teď poletím za prací do Prahy. Já jsem se byl v loni podívat za účelem vzdělávání na kvadriliu 2. Byl jsem ve městě Kuach, v největším kvadrilijském státě Syrako. Žijou tam docela příjemní obyvatelé, jsou spokojení, kteří před 200 lety vlastně kolonizovali, no vlastně spíš za 100 let budou kolonizovat planetu. Fajn to bylo, fajn. Měl bych procestovat více míst. Ano, víte, Rikere, je tolik míst, ale tak málo příležitostí, je to obtížné. No jo, ale máme teď jedinečnou možnost vidět Prahu ve 20. století. Ale dejte si pozor, ve 20. století je pro nás jako cizí planety a cizí obyvatele. Bude to veliký šok. Pane, v bezpečném dosahu paprsku nad zemí budeme asi tak za 5 minut. Dobrá. Rikere, připravte se na sestup na zem. Ano, pane. A Date, vy zůstanete tady a až se s vámi spojíme ze země, přenesete nás zpět do raketoplánu, ano? A proč nemohu jít s váma, pane? Date, vypněte si emoční čip. Date, vyberte nějaký park za Prahou, v město, kde nikdo nejde. Park severně od Prahy, divoká šárka. Pane Date? Na boj povel, zapněte transport. Teď! Vítejte ve 20. století, kapitáne. Děkuji, veliteli. Můžu si zkusit říkat, že bychom se měli vydat tam, co je. Tak půjdem? Tak půjdem. Co budeme dneska pít, to nevím. Co budeme dneska pít, to nevím. Nějaká zima, že jo? Ještě jsme si vzali ty věci, co tady máme s sebou. Já bych se tam tudy. No, dobře, můžeme jít. A jak tady budeme konverzovat? A dočetl jsem se, že lidé 20. století umějí anglicky a německy. Tak to můžeme zkusit, pojďte. Ano. Mluvíte anglicky? Ano, ano. Aha, a odkud jste? Odkud jsme, veliteli? Já jsem z Ameriky, ze Spojených států, ale narodil jsem se ve Francii, jmenuji se Jean Lou. Já jsem byl. A z jakého města? Z Atlanta, Spojené státy. A když jsme vás potkali, nevíte, jestli je to nějaký obchod s chemickými potřebami?
Já to teda nevím, ale jestli chcete, můžeme se jít projít a třeba na nějaký narazíme. Víte, my zrovna... To je skvělý nápad. Jestli pak si dneska užijem, to nevím. Jestli pak si dneska užijem, to nevím. To nevím. Ano, to nevím. Až ještě dva. Já myslím, že je to docela takový. A jak dlouho jste v Praze? No, asi už 2 týdny, ale jo, a taky tady pracuju. My jsme tu jenom jako turisté. Teďka jsem se vzpomněla, obávám se, že už si nic nekoupíte. A proč ne? Už v 6. hodině a obchody jsou zavřeny do 6. To budeme muset počkat do zítřka. Jo, a máte nějaký hotel? V jakém hotelu bydlíte? No, hotel, rekre. A že žádný zamluvený nemáte? No, víte, nás se stala takový... Ale to nevadí, je hotel. Tamhle? No, tam. Tak pojďme. Přijím vás, jsem to třeba, co tady? Je to znamená, kdyby to měla. Jsem to tady viděla. Zase vy? Snad to nikdo. Počte, kdo je hodná a uvidíme se zase. Jo, naše rovno. Kapitáne? Ano, vím, co chcete říct. Taky nevím, co budeme dělat. Musíme si zřejmě sehnat nějaké peníze. Kleruš odešla. Musíme jít pryč. Aha. No, zprvu jsem sice nechtěl, ale vypadá, že pomoc Kler budeme potřebovat. Moje řeč, kapitáne. Pane, jak si hodláte vydělat peníze? Ale... nevím, ale něco se musí najít. Vy jste... Kdyby dohrál na Enterprise na Ghali, proč to neskusit? Ale to nestojí za řeč, to bylo jenom takový malinký prkání. Ale... Tak to zkuste tady někde po večerech, my si potřebujeme vydělat peníze, aby jsme mohli koupit to lithium. No to máte pravdu, ale já nevím, no víte, takový, to už je dlouho, co jsem hrál. No. Já si to vždycky jen tak simulátor zkouším, nevím. No zkusit to musíte, aha, jinak neodletíme. Ano. Nedávejte se moc do řeči s Claire, ať nemáme potíže, ano? To nebude tak snadno. Veliteli, myslím si, že vám stále ještě velím já. Ano, pane. Tak, prosím vás, jednejte v zájmu lodi a nikoli ve svém vlastním, ano? Rozumím, kapitáne. Skler bude jednat já. Musíme na to jít velice opatrně. A co se týče toho hraní, pojďme, uvidíme. Máme, zítra nakopíme litium a zmizíme ze země, ano? Nezvadne. A co Claire? No vidíte, málem bych na ní zapomněl. No, něco se vymyslí. Já mám ale ještě její číslo. Máte u sebe její číslo? Myslím, že ano. Určitě ji zavolám. Můžete zavolat? No, a čo se tady Eva? Ha, halo, tady je Will. No víte, my jsme na to zapomněli a byli jsme žádnou s ním na večeři, pak jsme se šli projít a... Vilbrám, nechtěli byste ke mně zajít? Chci, abychom za ní šli. Abychom šli? Ne. Kapitáne, víte, já... Ale no dobrá, jděte tak, ale pojďte brzo doma. Žánlukovi se nechce, mohl bych přijít sám? Jsem tam za 5 minut.
vy jste skutečně s tou ženou šel. No, je to pravda. Taky se tomu divím, že jsem tak úplně. Ale víte, známe své práce a mám pocit, jako by to bylo celou většinu. To se někdy stává, i když nemohli jsme se potkat. Ale stále jsem toho názoru, že už se vás někde viděl. No, takový pocity lidé mají. Ale je to, vlastně to není ani pravda. Asi jo, asi máte pravdu. Nechcete přijít za mnou a za Žánem zítra do hotelu? Tak dobře, a v kolik? Kolem 8:30 bude stačit. Tak fajn. Ale víte, asi už budu muset jít. To je škoda, bylo nám spolu tak krásně. Opravdy. Opravdu. Dobrý večer, kapitán. Dobrý večer, Rekre. Už jste zpátky, posaďte se. Jak to bylo? No, dobře jsme si popovídali. No, jistě, to vám věřím. A nepůjdeme spát. Kler přijede zítra ráno v 8:30. Vy jste samé překvapení. No, měli jsme dneska ruční jeden, takže já myslím, že si půjdeme lehnout. Pojďte, Rekre. Souhlasím. Za půl hodiny máme sraz své. No, dobře, tak ano. Tak se jděte umýt, až to stihne. Ahoj. Ahoj. No, Jan Rybar, my si skvěle rtigáme. Mě to hned modlo napadlo od včerejška, že ano? Jo, tak já. Tak se půjdem projít. Půl? Košná nadává do dobytku, nevíte? To je taková nadávka. Je to blázen. Nadávka? A používá se často? Často, velice často. Tak. Radši budem. A jak dlouho se zdržíte? Jak dlouho se, no, my ještě přesně nevíme, ale víte, chtěli jsme už odjet dneska. Už dnes? Vy jste schránili obchod s chemikáliemi. Jo, a nenašla jste? Co jste schránili? Co jste? No, a našla jste nějaký obchod? No, našla jsem tam, na zahraně. Schránili jsme litium. Litium? Vy? No, samozřejmě litium, vy jste nechali. Prosím vás, Claire, není to tak, jak si myslíš. Není to tak, jak si myslíš. Neděláme nic nechalého. Claire, to je těžší, než si myslíte. Je spousta těžkých věcí. Kapitáne. Ano. Já se musím přiznat. My jsme ze 24. století, já jsem kapitán. Kapitán Pikář. Žež, jak to víte? Já jsem Claire Denisová. Je znal základ 377, že mě tohle dne napadlo. To je, a... Selhali nám motory. Nám taky? To není možný, nám taky. Úplně to tady se nám stalo, jdeme. To musíme jít oslavit. Za mnou přijít do nemocnice? Máte nějaký problém? Ne, ale zkoumám celou posádku po těch častoprostorových skocích. Dobře, po službě se tam stavím. A, Jordy, jsem ráda, že jsi přišel. Doufám, že to nebude trvat moc dlouho. Proboha, co to máš na sobě? Já hraju v Enterprise orchestru. Jo, jsem slyšela, jak to diriguje ten srágor a nějaký Havlík, vystudoval tady akademii. No. A na co hraješ? Na čugur maškarada. Prosím. Klingonský nástroj. A, no tak začneme s vyšetřením, ne? Co se děje, doktorku? Ale máš velmi vysokou hladinu homocysteinu v krvi. Co to znamená? No, to znamená, že ta situace s tebou je teď velmi závažná.
Ta vysoká hladina toho homocysteinu v krvi by mohla způsobit nějaké závažné onemocnění nebo dokonce i srdeční zástavu. A nevíte, jak se tam dostal? To tedy nevím, ale snad to mají na svědomí ty časoprostorové přesuny, ale to je má vlastní hypotéza. Takže mi hrozí infarkt? V dohledné době ne, ale později by bohužel mohla. Je na tom zbytek posádky? Do této chvíle jsem to ještě neviděla, ale budu se na tom se dál větší pozor. Třeba ta chorba se projevuje až později. To je možné, ale budu tam se ještě prozkoumat. Co si o tom myslíte? No, na vyvinutí protilátku bych potřebovala více energie. To je prekérní situace. Energie nedostatek. No, z toho plyne, že dokud se nevrátí Picard a vel ze země, tak asi protilátka nebude. To taky nemusí být nikdy. No tak na to bych snad ani nemyslela. A když už jsme tady, tak bychom si mohli něco objednat. Výborně. Čišníku. A děkujeme. Co budeš štít? No, já to nechám za to, dobře, tak třeba tohle z toho. Dvakrát, prosím. Už jsem tady, tak připijem se na budoucnost. Ah, skvělý nápad, kapitáne. Výborné, výborné. To bych si dal. Ale když už jsme tady se takhle sešli, mohli bychom si ujasnit, co se tady vlastně v posledních dnech stalo, že ano? No, samozřejmě, souhlasím. Claire, mohla bys nám říct, jak se tady vlastně odstala? No, určitě víte o problémech, které služovaly naší základnu při 7-7. Ano, víme. Pokračujte. Velitel byl Conrad, já, kapitánka Jan Rybar a ještě 10 dalších lidí rozhodlo, že se vydá naší lidi Phobos do toho podivného úkazu. A když se znovu otevře, no a dostali jsme se do úplně cizího světa. Setkali jsme se dokonce i s Aquasiany. S Aquasiany? My jsme se s nimi setkali také. Vážně? No, ale ano, jistě. Jinak byste přece tady nemohli být. Oni vás sem dopravili. A taky vás obvinili z jakéhosi zničení jejich tří planet? Ano, ano, už to do sebe zapadá, spletli si nás s někým jiným. No, jinak to nemohlo být. No, posádka mi jsem poslala, protože, jak už jsem vám řekla, selhala naše dietilová autoregulační zadržovací komora. A Jan měla stejný nápad jako vy. Sehnala jsem jí tyu, ale když jsem se chtěla spojit s Phobosem, byl pryč. Museli jsme mít pádný důvod, aby opustili orbitu Země. Jste byli na orbitě Země? Ano, proč ne? Je to nebezpečné z hlediska časové kontinuity. No dobře, takže teď už nám zbývá jenom koupit litium a zmizíme odsud. Souhlasím s vámi, kapitáne, už jsme tady zažili dost, že máme zážitek na celý život. Máte pravdu. Claire, víte o nějakém místě, kde by se dalo sehnat litium? No, potěším vás. Já totiž mám litium. Jak to? Vy už ho máte? No, říkala jsem vám, že Phobos měl stejný problém jako my. No, to je vynikající. Takže a doma ho máte? Jsi skvělá. Neli, choď mi vele. Zvládli byste to, tak jako já. No, dobře. Tak, čišníku, zaplatíme a půjdeme k vám domů. No, měli bychom tam být už co nejdřív, ale víš, život... Claire, kde máte to litium? Koupelně. Tak, já. Život s náhradním antihmotovým reaktorem není žádná sranda. A zeptal jsem se vlastně, vy jste tady díl na Zemi, jak je to tady, jo? Všetkým pověste nám něco. No, Prosím vás, já to nemůžu najít, kde to tam máte, to litium? Koupelně, no to... pračko. Aha, děkuji. No. Ty jsi to asi spíš myslel jinak, ale neboj se, Vila. Ty jsi... Tak, to tady mám a podívejte, já jsem našel noviny a takový zajímavý článek. No. Promiňte, že vás otravuju, ale já jsem našel zajímavý takový článek v novinách, že prej David Copperfield byl nadšen z toho, že
že používá jakýsi transportní paprsek, což je vlastně technologie až 24. století, že ano? Velmi zajímavé. No, já vidím, že vás to strašně zajímá, ale bohužel je mi líto, ale už budeme muset odejít na Enterprise, nás čekají. Už. Zavoláme pana Data nahoře a všichni se transportujeme nahoru. Nahoru. Tak. Jde. Tak se vejdeme. Doufejme. Pane Date, transport na raketoplán. A, už jste tady. A, poručíku Date, seznámte se s Claire Denisovou z vězné základny 377. Vítám vás. Oveda. Celá provizorní posádka na muste. My se ze země se vrací. A. Vítejte na Enterprise, kapitáne. A, děkuji, poručíku. A rád bych vám představil Claire Denisovou z vězné základny 377 a prvního důstojníka vězné lodi Phobos. Prosím, představte. Vítejte, děkuju. A my tady máme delirium připravené pro pana Laforge a my půjdeme na můstek, následujte nás. A, posledte se, bude tady. Co jste mi chtěl, pane? Musíme se domluvit, co bude dál. Jak to myslíte, pane? Nemůžeme to ponechat jenom tak náhodě. Kromě vychýlení dilithiových reflektorů musíme vymyslet ještě něco jiného, kdyby tohle krachlo. Dobře. Dáte si něco k jídlu a pití? Dal bych si fiderku a džus. Dobře. Počítači dvakrát fiderku a dvakrát džus. A? Rekre, co tady máme? Voliteli. A jakou chcete fidelku? Z pravé nebo z levé ruky? Z pravé. Voliteli, mám takový nápad, který je založen na podobné teorii jako ten černý. A co jde? Doktorka Kašerová mi říkala, že po půl letošta se prostorovým důledem nalezla u několika členů posádky zvýšenou hladinu homocysteinu v krvi. A z toho plyne, že časoprostorový tunel je energeticky napájen z dilithia a na oplátku nám dává homocystein. Zní to trochu bláznivě. No, bláznivě možná, ale dalo by se z toho vycházet. Říkal jste to Jordimu? Jordimu jsem to ještě neříkal, ale teď mu to půjdu říct. Dobrá, zkuste to, ale možná, že bude mít ještě nějaký jiný návrh třeba. To je možné. Pane Laforge, co to máte na hlavě? Ale byl jsem v simulátoru, tam mě ostříhali. Vy jste mluvil s Rekrem? Ano, a dalo by se to realizovat. A jak by se to dalo realizovat? Museli bysme vyslat soustředěný paprsek dilithia a zapnout polcovač homocysteinu na maximum. A vy máte polcovač homocysteinu? Ano, teda ne, musím ho vytvořit. A nebude vás to zdržovat od zprovoznění motoru na Enterprise? Ne, poslední sekvence dělají moji kolegové. Dobře. Tak jo, máte na to jednu hodinu. Jistě, pane. Kapitánův deník, hvězdný čas 48256.3. Po příletu ze Země vyrobil inženýr Laforge z lithia do lithium. Chystáme se vyzkoušet nové přístroje, které by mohly otevřít časoprostorový tunel pro návrat do naší doby. Pane Laforge, jak jste na tom, jdu vám pomoct? Můžeme zapnout impulzní pohodu, pane. Výborně. Poručíku Johnstona, naberte kurz na místo, kde bude stát základna 377. Ano, pane. A zvyšujte postupně impulzní rychlost a až dospějeme do hyperrychlosti 1, ano? Rozumím, pane. A pane Laforge, co naše přivolávače časoprostoru? Něco jsme vytvořili, ale nestačili jsme to vyzkoušet. Tak jo, no. Nevadí, hlavně, že něco máme. Pane Altrichtere, až poletíme hyperrychlostí,
vychýlíte dirigeové reflektory na maximum, vyšlete soustředěný dilatový paprsek a zapnete pohledce vašeho mocisty. Čekejte na rozkaz. Ano, pane. Poručíku Johnsonová, start! Ano, pane. Výborně, pokračujte v tom. 3 sekundy, 2, 1, teď. Poručík Kučenstová, za jak dlouho dosáhneme jednoho impulzu? Za 20 sekund, pane. Dobře, děkuji. Pane Altrichtre, nabereme hyperrychlost dříve, než opustíme stín měsíce? Ano, ale bude to false. To nevadí. 10 sekund do hyperrychlosti. Všechno v pořádku, kapitáne. Pane Altrichtre, připravte se na spuštění vyvozovačů. Ano, pane. 5 sekund do hyperrychlosti. 4, 3, 2, 1, teď! Pane Altrichtre, spuste vyvozovače. Ano, pane. Pane Altrichtre, jestli něco? Zatím bez změn, kapitáne. Pane Altrichtre, zesilte dilithiový paprsek. Ano, pane, skenery vykazují slabý rozprašek homocysteine. To by mohlo být to, co hledáme. Jaká je energie paprsku? 8500 kJ a stále stoupá. Dobře, až dosáhne 10 000, zvyšte, pane Altrichtre, vyvozovače na dvojnásobek. Dobře. Paprsek dosáhne požadované hodnoty za 8 sekund. Dobrá, pane Altrichtre, posílit vyvozovače teď! Kapitáne, kolem nás se formuje pole velmi podobné tomu tunelu. Výborně, držte kurz. Letěli jsme do toho tunelu. Skvělé! Vítáme ven z toho tunelu. Lokalizujte naši polohu, poručíku. Naše poloha je... To snad není možné. Co jste objevila? Pane, jsme na druhém konci galaxie. Jsme na opačném konci galaxie, než je sluneční soustava. Cože? No, my to taky vidíme. Dobáje! Ty Aquasiany si s námi hrajou jako kočka s myší. To není možný. Poručíku, jak to vypadá v našem okolí? V okolí je jedna hvězda a k podivu kolem ní obíhá jen jedna planeta. Budu hádat. Třída M. Ano, pane. Naberte kurz na tu planetu. Hyper 7,5. Start. Pane Laforži, jdeme na můstek. Vendy, až se tady rozloučíte s Petrem, tak přijďte za náma na můstek, ano? Ano, ano, pane. Jdeme. Vlastně ne, ale jsem strašně nervózní, promiňte, pane. To se nic neděje, veliteli, všichni se bojíme. Doufejme, že to vaše řešení přinese nějaké objasnění. Jistě, že si to přeju tak, jakoby. Standardní oběžnou dráhu, poručíku Davisová. Ano, pane. Kapitáne, cítím na této planetě přítomnost života. A jakého života? Jsou tam lidé. Lidé? Kapitáne, na orbitě kolem této planety se nachází nějaká loď? No vydá, a víme o ní něco? Ano, pane, je to loď Federace. Federace? Ano, pane, podle identifikace se jedná o loď Phobos. Phobos? Já jsem si to myslela. Můžete se s ním spojit? Já to zkusím, Claire. Žádná odpověď. Co se s ním mohlo stát? Nemějte strach, ještě to nemusí být ztracené. Tobě se to řekne, vele, ale já tam mám přátelé. Poručíku Denisová, vykazují skenery nějaký život na palubě? Ne, pane. A na povrchu planety?
Ano, ale je zajímavé, že skenery zachytily pouze 20 výše vyvinutých jedinců na této polokouli. Mám zahájit pátrání na tou druhou? Ne, nemyslím, že to bude nutné. Veritele Rikere, sestavte minimální výsledek, podíváme se na tu planetu. Chci být v něm. Pane Laforši, kde máte? Vitor? Já jsem ztratil při transport. Dobrá, zůstaňte zde, já se tady, já se podívám po posádce. Kapitán Picard? Dobrý den, jsem Seleková. Ano, přesně vás hledáme. Kam jste zmizeli s Fobosem? My se to nemůžeme, Aquasiané nás zastavili na oběžné dráze kolem Země. Zůstali jsme tady, trče. Poslali vás sem? A jak dlouho jste tady? 14 dní. 14 dní? Ano, kapitáne. A měli jste co jíst? No, měli jsme zásoby, ale to už nám docházeli. Dobře. A kolik členů má vaše posádka? 12 členů má vaše posádka. Dobře. Tak jo, a ani byste nevěřila, kde jsme našli Claire. Kde? Najednou jsme ji takhle potkali, jak se prochází v Praze 20. století po příkopek. Praze? Na zemi, ano. Na zemi. Tak dobře. Jsem ráda, že jste nás tady objevili. Jinak bychom tady museli založit novou populaci. No, my jsme taky rádi, že jsme vás objevili, ale... No, tak dobře. Dobrá. Tak my vás transportujeme nahoru, celou vaši posádku a zařídíme vám setkání s naším hlavním inženýrem... Laforge? Jak to víte? Zajímám se o věznou loď Enterprise. Vážně, skutečně? Ano. No, já jsem se divil, že jste poznala tady hned, že já jsem kapitán Picard. A dobře, vy jste úžasná žena, Joan. Děkuji. Tak dobře. Volám Enterprise, dvě osoby na palubu. Haló, Enterprise, jsem tady taky já. A, promiňte, pane Laforge, my vás ještě transportujeme pryč. Pane Laforge, máte k dispozici ještě čisté dilithium, abychom ho poskytli po posu? Ano, kapitáne, měl bych ho tam mít ještě dost. Dobře, tak to jděte připravit a abychom jim ho mohli poskytnout. Ano. Vile? Ano, Dáno? Myslíš, že je Joan velmi milá žena? Jistě, ale to určitě není všechno, co jsi mi chtěla říct. Ano, máš pravdu. Mám pocit, že se líbí kapitánu. A vsadím se, že u tebe nejde jenom o ten pocit. A zase máš pravdu. To bude Fobos. Ukažte. A, je to Fobos. Můžete je připojit na audio? Tady John Seleková, mohla bych se teleportovat k vám na můstek? Rozumím, můžete. Kapitáne, měl byste přijít na můstek. Rozumím, jdu tam. Kapitáne? Tady. Slyšel jsem, že přijde John. Ale no, jistě, teleportuje se sem na můstek. Poručík Kurinesová, zapněte teleport. Ano, pane. Jsem na můstku. Joan! Kapitán, Picardem. Vítám vás tady, nebo vítám tě, můžeme si tykat. Ano. Jean-Luc. John. Vítám vás na palubě Enterprise, představím vám. Skvěle se znáte, tak je můj první důstojník Riker. William Riker. John. Poradky je Troy. Ještě mě. A poručík Johnsonová. Johnsonová. Takže můj hlavní inženýr Laforge je ve struně připraven, aby transportoval na vaší loď zásob dilithia, aby se mohli odletět. Takže tady může odeslat Fobosu nějakou zprávu, chcete, abych něco odeslal jim? Ne, děkuji, oni vědí, že jsem tady. Takže já si jdu odpočinout. Já bych šla taky. A v tomto momentě mám velení. Laforge volá Rikera. Ano, Jordy. Transportoval jsem dilithium na Fobos. V pořádku, Jordy. Riker kapitánovi, Laforge přidal dilithium na Fobos. Rozumím, jdu na můstek. Picard volá Joan. Ano. Jdu na můstek, půjdete taky? Ano, Jean-Luc. Kapitánův deník, dodatek. Na druhém konci galaxie jsme objevili ztracenou hvězdnou loď Fobos a chystáme se vrátit do našeho kvadrantu stejným způsobem, jako když jsme opouštěli 20. století. Přitěžuje nám ovšem záření z přilehlé hvězdy.
Kapitáne. Veliteli, posaďte se. Co jste mi chtěl? Abychom se dostali domů, můžeme použít ten samý postup, jako když jsme vyletali z 20. století. Já si myslím, že by to šlo tak jau. Kapitáne, co je vám? Nic, to je dobrý, jenom jsem trošku zatošil. Claire. Ano, vím, co chcete říci. Záření nebezpečně stoupá. Měli bychom co nejdříve vyrazit, nebo se nám to vymstí. Proč je Denisová, za jak dlouho budeme schopni vyletět? Joan nahlásí, že za půl hodiny. Děkuji. Joan, jak je to záření nebezpečné? Nemohu ho blíže specifikovat, jen známé povahy. Dobře. Picard volala Forge, nebylo by možné urychlit nainstalování nových dilitových šlanků do Phobosu? Ne, pane, to není možné. Tak jděte mi, co mám dělat. Za 10 minut mi se možná vznikne nebezpečné záření a já nemůžu dělat nic jiného, než tu sedět. Poručíku Denisová, odešlete Phobosu zprávu, že ho tady nutně musíme nechat a posádku evakuovat na Enterprise, protože nám hrozí nebezpečí. Ano, pane. Veliteli Rikle, mohl bych vám poprosit, aby se... Kapitáne, co je vám tohle, co? Ale už není náhoda. Kapitáne, je to špatně. Nemůžu se spojit s Phobosem. Pomoc! Co se mi tady děje, voláte nemocnici? Pane, jsme v našem čase. Jeden světelný rok od Země. Tak to je skvělé. Veliteli, co se tady stalo? Nevím. Veliteli? Myslím, že nás pravděpodobně Aquasiané vrhli do našeho sektoru bez jakéhokoliv důvodu a známky přítomnosti. A co byste čekali, že se s námi budou vybavovat? Ne, ale aspoň bych se s nimi rád spojil. No jo, a to myslíte, že jsou ve zlatých stránkách hvězdné flotily? Co se tady stalo? Ale Aquasiané nás přemístili, když jsme byli ve zvědomí, zpět do našeho sektora, do našeho kvadrantu. Skvěle, tak poletíme zpátky na Zemi. Já si myslím, že bychom to mohli udělat také. Takže, Aledate, navedte kurz zpět na Zemi, hyperrychlost 7, start! Kapitáne, nemůžeme se odsud odlepit. Což je, jak je to možné, tak vypněte hypermotory. Motory vypnuty. Poručíko Jansonová, otevřete komunikační kanál na všech frekvencích, teď. Pane, nevím, co chcete dělat. Nemusíte vědět, poručíku, co chci dělat, protože to nevím ani já. Takže máme otevřený kanál, takže... Tady je kapitán Jean-Luc Picard z federální lodi Enterprise. Mluvím k civilizaci Aquasianu, ozvěte se. Co? Myslím, že mi něco dlužíte. Ozvěte se, protože vím, že tam jste. My jsme vaše tři planety nezničili a myslím, že za to můžou Borgové. Nevím to určitě, ale myslím si to, takže ozvěte se, prosím. My myslím, že vy nám něco dlužíte. Žádné změny, kapitáne. Pane Date? Nevadí to, nechte otevřený kanál. Provedu. Mohl bych spustit delitivý paprsek, jako jsme to udělali, když jsme letěli z 20. století. Dobře, Laforži, zkuste to. Dobře. Takže volám vás znovu, Aquasiané, jestli se rozhodnete, bude to považováno za ignoranství a zbabělost. Takže, to není dobrý začátek pro možnou alianci mezi vámi a federací. Kapitáne, slabé interference paprsku nesoucího homocysteinové řetězce. Potvrzuji. No vydá, že by si nás všimli? Přilétaj, pane. Joan, mohla byste prosím přijít na mustek? Ano, Jean-Luc. Zdravím vás. Joan, potřebujeme vás. Můžete tady Claire uvolnit místo, Joan? Děkuju. Taky. Pane Date? Aquasiany, prosím na obraz. Ano, kapitáne. Jsem Kimbla z aquasianské planety Blabla. Proč jste nám to udělali? Spletli jsme si vás s někým jiným. A s kým? To vám prozatím nemůžeme sdělit. Poručíku Johnsonová, uzavřete kanál. Ano, pane. Poručíku Johnsonová, odešlete Aquasianu zprávu a čekají na své pozici, či se jim ohlásíme za 10 minut. Jistě, kapitáne. Souhlasí, pane. Pane Laforži?
Mohli byste vyhledat informace o planetách Aquasianského systému, o nich tvrdili, že jsme je zničili? No, kapitáne, co byste potřeboval vědět? Mohli byste je blíže prozkoumat? Jistě. A vykazují nějaké planety násilné zničení? 3, pane. A mohl by se podívat, lze analyzovat stylem, jaký byly zničeny? Styl zkázy odpovídá civilizaci Borgů. Tohle znamená, že se Borgové zmobilizovali. Správně, velitele, ale nerad bych zažil to, co už jsem jednou zažil. Takže, poručíku Johnsonova, otevřete znova komunikační frekvenci na akvaziánskou loď. Jistě, pane. Proč jste přerušil náš rozhovor, kapitáne? Zjistili jsme, kdo zničil vaše planety. My už to víme, říkáte jim Borgové, že ano? Ano, ale jak jste to zjistili? Analyzovali jsme vaše palubní deníky a z nich jsme si přečetli něco o Borgách a srovnávací metodou jsme dospěli k stejnému výsledku jako vy. Je nám velice líto vašich 3 planet. Děkuji vám, ale ty lidi nám nikdo nevrátí. Ano, ale my máme s Borgama taky své zkušenosti. Zničili nám 40 vězných lodí u vlka 359. A dostali jsme se z toho, byl to velký masakr. Taky víme, kapitáne, že vás zajali a asimilovali. Ano, ale dostal jsem se z toho. Jistěže, ale my si s Borgama ještě něco musíme vyřídit. A co jako hodláte dělat? Nemůžeme vám prozradit naši útočnou strategii. Podívejte, nechceme od vás, abyste... Sakra, Aquasiany vypnuli komunikační kanál. Sakru, co chtějí dělat? Pane, Aquasiany se vzdalují. Vysílají dilithiový paprsek, otvírají tunel a vlétají do něj. No, dobře. Pane Date? Ano? Vyšlete přístupnou sondu S1 na loď Aquasianu, prosím. Ano, pane. Ano, Fordy, budeme vás teď potřebovat ve strojovně. Takže mohl byste odejít, prosím vás. Ano. Sonda byla vyslána. Děkuji, poručíku. A, Claire! Tak. Víte, kolik věcí se tady stalo? Ano, Žádku, co chceš dělat? No, jenom něco zkouším. Takže, poručíku Denisová, mohla byste nabrat kurz do toho tunelu? Ano, pane. No, sledujte Aquasiany, prosím. Ano. Poručíku Denisová, udržíte kurz aquasiánskou lodí? Ano, pane. Pane, Aquasiany uzavírají tunel. Sakru, zpomalte prosím na polovidinu impulzu. Ano, pane. Děkuji. Nenechali nás, abychom s nimi letěli. Třeba se cítí vině. Možná ano, ale pro nás je důležitější s nimi navázat kontakt. Vy něco očekáváte? Abych vám řekl pravdu, tak očekávám, John. A co? Očekávám vysvětlení takového chování. Kapitáne, proč jste mě vlastně volal? Mám pro vás, aspoň podle mého mínění, zdánlivé vysvětlení toho, co se dělo v posledních dnech. Vážně? Skutečně. A já vám to povím, protože za 10 minut se sejdeme v konferenční místnosti. Rekre, zatím do té doby máte to lidi. Ano, kapitáne. Kapitáne, povězte nám vlastně, jak to bylo s Aquasiany a s těmi úkazy na základně 377. Všechno začalo těmi úkazy u základny 377, Claire. Myslím si, že ty úkazy naznačovaly, jak se Aquasiany snaží dostat do našeho kvadrantu. Cože? Chcete říct, že měli problémy se sem dostat? Je to můj názor. Aspoň si to myslím. Date? Ano, pane. Myslím si, že by to mohla být pravda, ale není dost důkazů. Vím, Date, že nemáme dost důkazů, ale je to moje jediné rozumné vysvětlení teďkon. A co bylo dál? Phobos proletěl aquasianským tunelem. A v tu chvíli se tam ostli Borgové, který zničili všechny aquasianské kolony, aspoň tak si myslím, že to bylo. Ale protože Phobos byla jediná loď, kterou Aquasiany zachytili, svedli to na ně. A k tomu ještě si podle mě vyslali nějaký smrtící virus nebo něco takového podobného na základnu 377. Cože? Co se stalo? Aha, Claire, vy to nevíte. Stalo se to, když už vy jste uletěli s Phobosem ze základny pryč. A něco je napadlo a my jsme se s těma nespojili. A opravdu zahynuli všichni? My to přesně nevíme, Claire, ale chtěli jsme to prozkoumat blíže, ale v tu chvíli nás stáhli Aquasiany k sobě. A Borgové se z toho zase vykroutili. Přesně tak, věděteli. A když jsme se tam odstli my, Aquasiany udělali to tady s námi. Ale vzpomeňte si, že Borgové jednou skončí definitivně s touto asimilační politikou. To si teda pište. Myslím si, kapitáne, že to vaše vysvětlení je rozumné, ale mohlo by to být i jinak. Samozřejmě, že mohlo, poručíku, ale myslím si, že tohle už se asi nikdy nedozvíme. Kapitáne Picarde. Ano?
Zachytili jsme výkyvy homocysteinového paprsku. Pane Laforži, zařiďte, aby všechna data ze sondy byla překopírována do hlavního počítače, ano? Ano. Tak, co se vám stalo s vizorem? Já jsem si ho rozbil. Dobře. Máte to? Ano. Tak to spusťte. Posíláme zprávu na Enterprise. Naše loď byla napadena Borgy. Nevíme, jak dlouho budu moci ještě povídat, jsou silnější než my. Pravděpodobně bude naše loď zničena. Hypermotory už dávno nejsou funkční. Nemůžeme utéct, ani převést energii hypermotoru naší hlavní zbraně. Doufám, že vy se s Borgama už nesetkáte. Udělali jsme preventivní opatření a pokud budete mít trochu štěstí, tak se k vám ještě dlouho nedostanou. Po vyslání této sondy se náš tunel zničí. Musíme doufat, že na ten druhý tunel nepřijdou. Je totiž dobře skrytý. Doufám, že někdy v budoucnu dojde k alianci mezi námi a... Zachránili nás. Nechtěli nás do toho navést. No přece jenom jsou stateční. Ano. Kapitáne, nalezl jsem záznam o transportu. Na sondě? Ano. Tak nám ho pošlete sem. Ano. Poradkyně, kde se tady berete? Zajeli mě Aquasiany. Aquasiany? Vás zajeli, vy jste se ztratila tam. Dělali na mě strašné pokusy, bylo to hrozné. A běžte si odpočinout, jestli je vám nějak... Ne, já tady budu ještě chvíli pracovat. Dobrá, tak si sedněte. Myslím, že je to docela romantický konec, ne? Myslím si, že všechno se vyjasnilo. Ale ne pro mě. Aquasiany jsou národ, který stojí za to prozkoumat a my jsme zatím neměli moc šancí. Víte, když jsme se s nima chtěli seznámit, tak nás odeslali někam na druhý konec galaxie. Že ano. No ale, tak doufám, že v budoucnu budeme mít šanci se s nima nějak více zblížit nebo s nima utvořit nějakou alianci. Ale, no, tak to záleží všechno na našich mezi kozianských vztazích, že ano. Pardon, tady přichází nějaká depeše od admirála Kyslimové. Nebože. Dostali jsme rozkaz, máme letět na Zem. A Phobos dostal rozkaz, že má letět na hvězdnou základnu 377. Takže, jestli mě omluvíte, já se půjdu rozloučit s Joe. Děkuji. Tak, posaď se. No, John, řekl bych, že to byl docela zajímavý výlet, ne? Souhlasím, kolika lidem z federace se podaří dostat do 20. století a tuť na opačný konec naší galaxie. No, asi ne moc lidem, ale pro Aquasiany je to zřejmě normální. Jistě. Dáš si něco k jídlu? Dá bych si hrušku. Hrušku? No, zajímavé. Dobře, zkusíme to. Počítači, dvakrát hrušku. Tady to máme. Řekni mi, John, kdy jsi studovala Hvězdnou akademii? To už bylo dávno. Ale pokud se dobře pamatuju, bylo to od 12255 do 28225. A co vy? Jo. Tak, teď jsi mě opravdu zaskočila. Ale nejspíš to bylo ještě dřív, než jsi se narodila. No to si teda vymýšlíš. Já jsem se narodila Hvězdního data 3108 a to tobě bylo 15. Dobře. Vypadá, že tě asi neoblafnu, co? To tedy ne. Když jsem předal ke hvězdné flotile, bylo mi 22 a byl jsem plný ideálů. Měl jsem sen, který jsem z části teda vlastně úplně splnil. Protože objevování nových forem života a cestování vesmírem byla a doufám, že ještě dlouho bude náplň mého života. Určitě. Měl jsem podobný sen a z části jsem už splnil. Sloužím sice na 377, ale řídím veškeré lety ze základny, kdy se letí Phobosem. To není špatná kariéra, jsi ještě mladá a už... Už to taky není to, co bývalo, to víš, záda z vodní klouby. To já jsem byl kapitánem na Stargazeru až o mnoho později, si raději náděna pro federaci. Ty budeš pokračovat velkou tak slavných lidí, jako byl James T. Kirk, nebo Sarek, se svým synem Spockem. Ty ani nevíš, jak jsem ráda, že jsem se s tebou setkala. Velký žánlok. Tolik jsem o tobě slyšela a teď jsem si konečně s tebou setkala. Máš za sebou tak velké věci, jako například přes Vorky u Vlka, při To bylo nepříjemné. To bude dobrý.
To doufám, no já jsem rád, že jsem se setkal s budoucí legendou hvězdné flotily. To těžko, pokud budu dál sloužit u 377, tak ze mě žádná legenda nebude. Tak požádej o přeložení, já ti v tom můžu pomoct. No, já to mám přátelé, byl Connor, Neil Kusto a Catherine Pulaska. V tom velkém přístupu sloužila u vás. No, krátce, byla náhrada za Beverly Crusherovou. My jsme velký kamarádky, s námi už od akademie. Tak, to budeš ráda, až se s ní zase setkáš, že jo? Chtěl bys se zatancovat? Ano, a co bys chtěla tančit? Máme na velkýncu americký tance, znáš je? No, uměl jsem je. Nejradně mám čuču. No, už jsem to jí trochu pozapomněl. Tančil jsi se mnou na besedětní akademii? Už si nepamatuju? Je to už nejméně 20 let, co jsem... Je to přesně 20 let a já jsem byla čestou absolventkou akademie, ty jsi právě byla startýců. No, přišla jsem si pro tebe a ty jsi se trochu stydila. Já? Tak to bych teda měl vynahradit. Počítači, zahraje nějakou klasickou čaču. Dáte si ještě jednou ten klingonský střik? Ano. Jo, tak já objednám počítači. Dejte mi ještě jednou dvakrát, ne, dejte mi ještě jednou dvakrát klingonský střik. A rychle. A jo, máte vrytili? Jo. Vidíte, že se mi vrtá hlavou? Nevím. Proč si ty Aquasiane říkají Aquasiane? Potom, co federace užila v gamma kvadrantu měňavce, nímž patří měňací Odo. Ten z hlubokého vesmíru 9. Ano, správně. Já ho se taky viděl. To se rozdělilo na dvě poloviny. Jiním, a kdo se rozdělil na dvě poloviny? No ten alfa kvadrant. A ty druhým říkají Aquasiane. Ano, kapitáne. Ale tak mi řekněte, proč si naši přátelé z druhé strany galaxie, proč si naši přátelé z druhé strany galaxie říkají Aquasiane? Řekněte mi to, že je to blbost. Proč si říkají Aquasiane? Proč si neříkají měňavci? Protože jsou to akci, protože já jsem blbce nebáhne. A co Clever? A nic, to se ze mnou seznámí a pak se klidně odjede, jako kdyby byl nějaký zedník nebo vosk. Zedník? Já jsem od zedník nebo vosk, ale já vám si my jsme ostrouvali, jak ta mrkev. To ani neví, že nám zlobne srdce. No jo, to ví ženský.
Měli jsme jim asi říct, že milujeme. Ale nechci to na Itálii, ono to psaní ne. Taky musíme říct o Davi, že jsme našli nějaký jeho lidi na druhém konci galaxie. Na druhém konci galaxie. Já hned teď si s ním jdu spojit. Myslím, že to počká do zítka. To s vámi výjimečně souhlasím. Ale já si vzadím, že ten až to uslyší, tak se z toho rozteče. Asi tak, jako když mě opustil nejlepší přítel veliteli. Ale kapitánka Saliková byla přece víc než školní přítel. Pletete se. Viděli jsme se spolu jenom krátce, měli jsme spolu jenom pár dní. Dneska jsme se viděli trochu dál, to je moc schází. Rozumím, ale možná se někdy ještě uvidíme na cestách, nebo chlubo spotkáme na cestách. Co bychom se mohli přát víc? Veliteli, já myslím, že půjdu. Dobře, myslím, že by to bylo dobré. Co to bylo? Veliteli, počkejte, něco přichází. Proboha, veliteli. Veliteli, základna 677 explodovala. Jak se to mohlo stát, kapitáne? Základny federace jsou přece uspůsobeny tak, aby při ztrátě posádky zajistili životní funkce a zabezpečili stanici. Netuším, veliteli, jak se to mohlo stát, ale od Aquasianů se to pravděpodobně asi nedozvíme. To znamená, poletíme na to místo, kde stála základna 377? Myslím, že federace nás tam nepotřebuje. Takže poletíme na Zemi. Veliteli, myslím, že bychom mohli jít na Zemi. Jdu na Claire. Protože před dvěma hodinami pustili Enterprise a za 4 hodiny měli podle letového plánu přijet na pěsnou základnu 377. Už se něco stalo. Počítači, spoj se s Fobosem. Žádná odpověď. Zatím neví. Počítači, spoj se s Fobosem. I hned. Žádná. Raketoplán neznámé civilizace spatřen na oběžné dráze kolem Země 20. ledna 99. Přísně tajné. Premiér i prezident republiky už byli informováni. Prosíme vás, aby se to udržela v tajnosti a spojila se s vědci na Petřínské hvězdárně. S úctou Jaroslav Bašta, ministr bez portfeje.